Firma Hauk je česká rodinná firma působící v oblasti automotiv od roku 1991. Jsme přímým dodavatelem do koncernu Volkswagen s obratem přesahujícím 1,5 miliardy korun a v současné době zaměstnáváme více než 460 pracovníků. Podařilo se velmi úspěšně robotizovat výrobní procesy ve všech výrobních střediscích. Neustále navyšováním počtu pracovníků a obratu společnosti a také úspěch na trhu proti nadnárodním společnostem. Automotiv je odvětví, kde se očekává především špičková kvalita, přesnost dodávek a neustálý proces zlepšování se zaváděním inovativních prvků. V 90. letech naše firma používala program, který byl vytvořen na míru. Postupem času byl lepen jak vlaštovčí hnízdo a naše firma vzhledem ke svému dynamickému růstu tento systém záhy přerostla. Spousta excelovských tabulek byla v té době samozřejmost. K rozhodnutí zavést informační systém zcela jasně vedla potřeba zrychlit, zpřehlednit a optimalizovat všechny výrobní toky, včetně nezbytných výstupních dat pro vedení firmy. Požadavky na informační systém zahrnovaly přívětivost, přehlednost pro uživatele, možnost společného růstu a v neposlední řadě i plnění individuálních a specifických zakázkových řešení, které má téměř každá výrobní firma. Ve výběrovém řízení byla vybrána firma Asseco a její informační systém Helios. Helios se osvědčil především v tom, že i tak velké objemy dat, dokladů a informací, které naše firma nashromáždí, je schopen zpracovat a ušetřit pracovní síly ve správě a ve výrobní evidenci všech procesů. Byli jsme také první firma, kterou společnost Asseco připojovala na edikomunikaci s koncernem Volkswagen. S informačním systémem panuje v současné době velká spokojenost a neustále objevujeme další a další možnosti, které nabízí svým uživatelům. Přínos informačního systému Helios Orange vidíme v adaptabilitě, přívětivosti k uživatelům a v dostupném servisu. Systém Helios Orange můžu určitě doporučit. Asseco Solutions.